Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane, pomoz mi na druhý břeh, budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne, mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše. Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Siderického kompasu na měsíc prosinec a leden. A musím říct, že tak, jak tvořím tenhle Siderický kompas, tak si říkám, o můj bože, jak ten rok rychle utekl. A mně vlastně zbývá teď ještě do konce roku natočit několik málo, no, je to relativní pojem, několik málo videí, než bude vlastně má prosincová YouTube dovolená, která začíná 15. prosince a trvá cirka někdy do toho 15. ledna. No, pro mě je to vždycky takové ohlédnutí zpátky, ten poslední Siderický kompas za tím uplynulým rokem. No a když jsem šel točit tato videa, která se budete dívat, tak mě překvapilo, že vlastně se nejčastěji opakoval Konoziel. A Konoziel tady jde jako takový posvátný průvodce pro nás všechny, byť u jednotlivých výkladů jste se mohli setkat samozřejmě s jinými anděli Hvězdného Avalonu. Řekněme, že Konoziel je spojený s měsícem duben podle andělského kalendáře. Pokud byste vstoupili třeba do mého online semináře Rok s anděli, tak Konoziel je spojený s dubnem. A je docela dost možné, že zárodky situací, které se budou dít už během těchto Vánoc, budou mít své řešení až někdy vlastně na tom jaře, tak tam zkuste mít větší trpělivost s tím, jak se situace vyvíjejí. Než se pustíme do jednotlivých výkladů, tak mi dovolte sdělit jednu věc, která se týká tohoto YouTube kanálu. Pokud cítíte, že vám tento YouTube kanál v průběhu roku nějakým způsobem pomohl, pomohl vám ve vašem uvědomění, pomohl vám udělat nějaké změny v životě, a pokud cítíte, že byste chtěli poděkovat za toto uvědomění, prosím využijte mého programu Patron, jednorázová podpora, na který dostanete odkaz tady v popisku videa. A to, co jsem chtěl sdělit, je, že pokud by se objevil někdo, kdo přispěje částkou 1000 korun na tento YouTube kanál, tak mu od 15. ledna příštího roku spustím Rok se špalíčky, což je roční online seminář, a abyste si udělali obrázek, o jaký roční online seminář se jedná, tak vám na něj dám taky do popisku videa odkaz, abyste se podívali, jestli třeba by nestálo za to do něj vstoupit,
když je vám teď k dispozici za vlastně nižší částku než obvykle. Já to tenhle ten rok nechávám vlastně plynout, já mám některé své trvalé podpory, kterým bych chtěl, trvalé patrony, kterým bych chtěl tímto poděkovat moc krát za jejich trvalou přízeň. A pak je tu ještě jedna věc, a to, že jsem vydal knihu. Ta kniha se jmenuje Lucián z deštného pralesa Feklespír. A já si říkám, když tenhle ten sidelický kompas je vlastně publikovaný před koncem roku, pokud zvažujete nějaký vánoční dáreček, možná byste mohli mrknout na tuhle tu knížku. V popisku videa taky naleznete odkaz na Amazon, kde se dá objednat. No a to je tak asi vše. A co se týká Konoziela, tak mi přijde, že u něj bylo nejdůležitější částí toho poselství to časové zařazení. Že když jsem se ladil pak už na jeho poselství, které tam vlastně viselo, které se týkalo nějaké pravdy a nějakých vnitřních cizopasníků, kteří chtějí navazovat nějaké koalice a kout pikle, tak to necítím jako, že by to sedělo ke všem. Takže to časové zařazení k němu mi přijde, že platí pro nás všechny cirka stejně. Ať už to bude, že Konoziel se projeví u někoho v březnu, u někoho v dubnu, u někoho v květnu. Cítím, že tam je nějaký zkrátka odklad, se kterým máme počítat. Tak jo? A teď už si užijte svůj výklad. Ahoj, tady Radžniš, já vítám všechny kozorohy zrozené podle sidelického inekválního zvěrokruhu, tedy od 19. ledna do 12. února. A podíváme se, co tu mají pro vás karty na prosinec a leden. Tak. Zamíchám si karty. A mrkneme na to. Tak jako spodní kartu, která nám určuje, co bude ty dva měsíce hlavním tématem, máme šestku holí. Takže tady můžete vidět, že vás čeká přechod z jednoho místa do druhého, ať už fyzicky, nebo čistě jenom nějakým vnitřním procesem. V každém případě za sebou zanecháte ty věci minulé, nevezmete si z nich už nic do té budoucnosti. Takže řekněme, že ten nový rok pro vás bude o objevování nových možností, nových přátelství, nových příležitostí a všechno tak nějak poplyne bez vás, protože je tady vidět už jako velká únava a velká
zátěž, fyzické tělo jakoby nestíhá všechny ty změny, asi jste se hodně vyčerpali v průběhu toho celého roku. Řekl bych, že tady můžou skutečně už přijít takové ty fyzické stavy, kdy člověk vypíná úplně, kdy jenom leží v posteli a vydechuje. Je tady přetížení toho organismu, můžou tam přijít chřipky, můžou tam přijít ale i jiné formy takového zastavení, protože přece jenom pan Rohlíček tady má bolavá záda, takže pro někoho to může být vyvrtnutý kotník, pro někoho to může být právě, že se nemůže pohnout kvůli bolavém zádům, pro někoho to budou bolesti hlavy. Je to zkrátka už jako odraz toho, že jsem přetížený v tom fyzickém těle v jakýmkoliv slova smyslu, přece jenom je to obecný výklad. Před ním nám tady stojí král holí, před tou desítkou holí, takže je to vztaženo víceméně k práci jako takové, jo, že vlastně jste dávali a dávali hodně energie a ještě budete dávat vlastně, jo, že i přesto, že vás to tadyhle nějakým způsobem zatěžuje, tak přesto jdete dál a pořád tam máte takovou ohnivou energii, že se jako posunete kupředu. Jsou tady někteří z vás, kteří vyhlíží pracovní nabídky. Je tu touha vlastně něco změnit ve smyslu osvobodit se od nějakého útlaku. Ten útlak nám takhle krásně kulminuje. Tady máme devítku holí, tady desítku holí. Zvlášť tam, kde jsou v domácnosti děti, tady vidíme tu devítku holí obklopenou dětmi. Může to být, je to přetížení, přijdu z práce domů a mám na starosti tu svoji rodinu a mám toho nad hlavu. A je tady klíč k vyřešení té situace s dětmi nebo s tou rodinou. Může to být nabídka péče třeba od prarodičů, nebo to může být možnost děti v uvozovkách odložit někam na víkend. A mně přijde, že pokud tomu budete otevření, tak se vám ty příležitosti sami vlastně vyskytnou. Že to tady není o tom, že byste to vy plánovali, ale někdo uvidí, že jste unavení a vy byste tam neměli mít takovou falešnou hrdost, jako že to všechno zvládnete sami. Pokud děti nemáte, pokud jste single, tak potom tyhle ty dvě karty budou představovat vlastně přetížení z toho, že nemáte tolik peněz, kolik jste chtěli a zároveň nejste uspokojeni citově. Je tam zkrátka v těch oblastech určitá nezralost. Teď to neznamená, že byste byli nezralí, jakože je to vaše chyba. Spíš je to nějaký cyklus, kterým procházíte. A i tady potom přichází třeba nabídka k tomu, abyste si jeli k někomu odpočinout. Takže v tomhle nastavení vlastně vy nemůžete si nic moc něco naplánovat nebo zorganizovat. Je tady cítit rezignace trošičku na tu pracovní oblast. Už tam je s tím spojená rozmrzelost, je tady s tím spojený takový musím nějaký věci udělat, musím a nechce se mi. A to tu prostě a jednoduše vzrůstá. A vy tam těkáte trošičku mezi tím, kterou variantu psychickou si zvolit. Jestli se jako ještě jako těšit nějakým způsobem, jestli si najít něco dobrýho v té práci, co mě tam dá tu energii, anebo jestli už to prostě vnitřně celý zabalíte. Je tam takové ohlednutí zpátky s počátkem toho nového roku, akorát to ohlednutí zpátky je už bez nějakých citů, jo? Že vlastně si nechcete svoji situaci komplikovat tím, že byste, si namlouvali, že tam jsou nějaká přátelství, nebo namlouvali, oni tam můžou být, ale vy k tomu nebudete přihlížet, jo? Že vlastně vy víte, kolik tam máte práce, víte, že chcete něco novýho. To, co jste čekali, vám vlastně jakoby nepřišlo. Takže je tady vyloženě pro mnoho z vás nový začátek, který může být spojený se změnou práce hned v tom lednu. Nebo v měsíci
březnu, jo, že vlastně v lednu dáte výpověď, v březnu vám ta práce nebo ta výpověď nastane a teprve pak přijdou ty změny. Takže já u vás vidím takové jakoby uvědomění, že je toho na vás prostě moc, že takhle už dál jít nechcete, že si svoji situaci chcete nějakým způsobem ulehčit, zároveň v tom je cítit, že to není promyšlený, jako ve smyslu, že byste to vykalkulovali, ale je to nějaký vnitřní pocit, rezignace, odpoutání, potřeba najít něco, co mi dává sílu, a s tím pak přichází to určité rozhodnutí, a to rozhodnutí je vyprovokované nějakou nabídkou nebo nějakou zajímavou příležitostí, která se objeví ve vašem okolí. Tam je ale skutečně potřeba vědět, že ty první výsledky v té nové pozici nebo v té nové práci pak nastávají až skutečně později v tom roku, ne hned v lednu. Takže ono vám to zpočátku nebude připadat jako úleva, bude vám připadat, že jste si tím akorát zavařili a že vlastně jsou tam takové pochyby, jo, jestli jsem udělal správně. No a teď se podíváme znovu na tuhle tu kartu. Máme tady tu šestku holí a to, abych mohl být úspěšný v té budoucnosti, tak vlastně potřebuji vyjít beze zbraně. Jo, nemůžu si sebou vzít nic z té minulosti, ani ta přátelství, ani ty hezké vzpomínky, protože to by mě nutilo v tom jakoby setrvávat, takže vy tam vyloženě jenom koukáte fakticky. No, takže jsem se tady 10 měsíců dřela, 10 měsíců jsem tadyhle prostě plivala krev a co z toho mám? Mám z toho tolik a tolik hrubýho, no, když to vezmu, tak to mi ani nepokryje to, co potřebuju. Nemůžu si dovolit ani děti poslat na tábor, musí se mi o ně starat máma. Jo, že vlastně tam je takový zhodnocení, že tohle z toho typu, že si to projdete tímhle způsobem, já neříkám, že v tomhle duchu, ale třeba nebudete tam dávat jako ty citové vazby, jo? Že tu práci máte rádi, že jste se tam jako cítili nejdřív dobře, že to tam už nebude hrát vůbec žádnou roli. Je to jenom takový zkonstatování těch věcí. Pro studenty by to mohla být změna školy, jo? Že třeba uvažovali, že ta škola, na kterou nastoupili, není ta správná, že tam vlastně přichází o energii a že vlastně cítí úplně nějaký jiný směr, kde tam ještě chodí. Tak. No a pomocníka, kterého vám tady vytáhnu. Co vám pomůže? Tady ta karta mi chodí. Konoziel. Látka, plankton vyživující duši, takže je to skutečně o vnitřní výživě, kterou vy potřebujete k tomu, abyste udělali nějakou změnu. Říká, přizvi svou pravdu, otevři se jí, přestaň se ničit, dívej se také občas sám sobě do očí, nekuj pikle, nedělej koalice, uvědom si, jak se vážeš na lidi, můžeš být pomalý a lenivý, umožníš tak, aby se tvá duše vyživila, hlubší ponor. To souvisí s tím zastavením toho fyzického těla, jo, že vlastně pokud ne, zpomalíte sami o sobě, tak to tělo vám velmi rychle řekne, tak pozor, pozor, takhle to nejde dál. To nedělej koalice, nedělej nekuj pikle, to je to, že už se vlastně nebudete vázat na lidi, to je to zhodnocení celé té situace čistě pragmaticky a pak už z toho vyvodíte pro sebe důsledky. Takže já vám budu přát tady spolu s Merlinem, abyste ty změny udělali. A pokud jsou v souladu s vámi, pokud už cítíte, že ten správný čas je, no a já se budu těšit v měsíčním siderickém čtení, a to na měsíc únor. A jinak ještě doplním, že v prosinci se můžete těšit na tarotskopy. Mějte se krásně. Pa, pa.